Je tady pan Odvárka? Vám je to jasný? Nepletete si je. Dobře. A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Jiří a Oto Bubeníčkovi. Jste dvojčata, pánové. Přesně, ano. No a tak jako, tak celkem se to dá rozpoznat takhle zblízka, ale já jsem tady řečil, tenhle problém, a ty nejsou dvojčata, ty jsou dva roky od sebe, ale u vás asi, vy jste na to zvyklí, že si vás pletou, ne? Nás si pletli vždycky i dokonce babička a vždycky nám říkala, já jsem Jirka, to je Oto, a vždycky nám říkala, Otánku, pojď sem. Jo, říkala tomu druhýmu. Tomu druhýmu, přesně tak. No. Ale měli bychom říct, pánové Bubeníčkovi jsou dva bratři, kteří udělali vrcholnou kariéru, kdy od svých začátků v cirkuse Humberto, dá se říct, ještě z rodiči jako malí, že jo. To dotáhli až na evropskou extratřídu nebo světovou extratřídu v baletu. A působí vlastně po celé Evropě ve Spojených státech. A teďko teda ale už vlastně oba s tou taneční kariérou končíte, nebo jeden skončil a druhý skončí, že jo? Ne, už jsme oba dva skončili. Oba dva jste skončili. Mm-hmm. Jeden jste byli v Hamburku? Já jsem byl v Hamburku 23 let. 23 let. A brácha byl v Hamburku kolik, asi 15 ne, let? 13 let jsem 13. byl v Hamburku a pak jsem odešel do Drážďan, tam se formoval jakoby nový soubor, ano. Tak jsem byl, chtěl jsem být právě na tom začátku toho souboru a zůstal jsem tam 10 let a teď jako minulej listopad jsem skončil. Takže jsme oba dva skončili taneční kariéru. Taneční kariéru, no ale to neznamená tvůrčí kariéru, tak jednak ta vaše zkušenost, čo, která je celosvětová, takže se tomu asi budete věnovat dál, jako choreografie, scénografie. Přesně tak, vlastně od toho listopadu jsme se už jakoby nezastavili a děláme projekty, byli jsme v Tokiu, byli jsme v Ljubljaně, tam jsem, vlastně jsme spolu udělali celovečerní balet Doktor Živágo, což je krásný film, známý. To se nám, myslím, že povedlo. A teď jsme v Německu. Teď jsme v San Francisco mezi tím. San Francisco a tam se teď vracíme. Teď máme za 14 dní premiéru v Německu, v malém městečku a pak jedeme na 3 týdny do San Francisca, kde stavím asi 30-minutový balet. No, já jsem chtěl, já jsem celou dobu v Praze. A, no ne, ale na druhou stranu určitá zátěž to je, vy jste spolu tančili, že jo, mnoho let a mnoho jaksi věcí a samozřejmě brilantně sice, ale stejně je to zátěž dva bratři takhle hodně spolu, ne? Není to, no, jako nebo když spolu někam jedete? A... No, když spolu tancujeme, tak se dá říct, že se i hodně hádáme. No. A že čím jsme starší, tak možná i víc, ne, ale... Ne, to ne, spíš ne. Ne, vůbec ne. Já se nehádám. On se nehádá, on mi vždycky říká, nehádej se. Takže on má pravdu a vy si na to nechcete zvyknout. No, no. Tak já. Ale teď, jak spolupracujeme, tak máme každý jakoby tu svoji práci, tak se nehádáme, už, že brácha je šéf, tak já ho musím poslouchat. Jo. No. A já, takže to vám funguje. Takže to nám funguje, no. No ale tak vy jste na spoustě místech museli spolu i bydlet a tak dále, ne? To jsme si udělali taky takový jakoby... Řád, že spolu bydlet už nebudeme. A každý by, vždycky řekneme no, řeknem, té organizaci, co nás pozvou, že chceme prostě oba mít svůj pokoj nebo svůj byt. Mm. No. A takhle to funguje potom. Tak se nehádáme. Na druhou stranu, pánové, všechna čest tolik let žijete po světě, ale česky mluvíte výborně. Teda. No my tady máme ještě rodiče, tak jedeme za rodičema a někdy tady máme taky projekt, takže jsme tady měli třeba... Přesně tak, pracovně třeba v Národní divadle jsme měli velký projekt, nebo teď se budeme sem vracet v září, máme jakoby naše poslední představení, tedy jakoby zájezd po Československu a protože jsme se vlastně rozloučili s německým obecenstvem, tak se chceme taky rozloučit tady ještě jednou s českým publikem. Jaký je rozdíl německý a český publikum, ale vůbec německý balet, nebo balet v Německu a v Česku? Tak to publikum je jakoby podobný. Podobný. V Německu lidi se rádi chodí koukat na umění, na balet, na tanec, na divadlo a hodně tleskají a jsou takový jako vstřícní. A tady jsme měli taky takový stejný pocit, že lidi si to opravdu užívají s námi. A takže český obecenstvo je super. Prosím vás, to vaše soukromí, to máte oddělený potom? Jako, nebo to se vám daří jako mít ho oddělený? Daří, no. Jo. Mm.
každý máme s přítelkyní svojí a všechno je v pořádku, no. No ne, u těch dvojčat člověk nikdy nebývá, někdy oni mají tendenci najít si taky dvojčata, že jo, to není váš případ. Aby si nezáviděli, jako, že jo. Ne, já tu holku mám hezčí, takže... My si nezávidíme. A vy máte přítelkyni odkud? My jsme se vlastně seznámili na Facebooku. Mhm, ten je na to jak dělaný. No. Ne, ona tam dala takovou hezkou fotku, profil fotku. No, přece tam nedá hnusno, že jo. Tam bývá otázka, co přijde, že jo. A ona je z Moldavie, takže to je Moldavka. A žila 6 let v Japonsku, mluví perfektně japonsky. No to je přednost, to je výhoda. A my jsme se vlastně seznámili, jsme si začali psát a pak začal jste vy asi na té fotce. Já jsem začal, mě se ta fotka líbila, tak jsem napsal, že se mi ta fotka líbí a začali jsme si psát. A po takovém měsíci jsem najednou byl v Osace, kde ona žila. Prosím vás, jak jste se tam dostal? Letenkou hned jsem letěl a jsem se zbláznil a jel jsem tam asi na 3 nebo na 4 dny. No to je na Facebook tak akorát, no. Mm-hmm. A teď tady sedí v ledišti a... Aha, pardon. Ale neumí česky, takže to je. Jo, tak to je dobrý. Řekněte jí, že jsem ji obdivoval. No, čili no, Facebook a vy? Já jsem se sešel s mojí dívkou na jednom projektu v Drážďanech. Aha, a moje stará klasika ještě. Stará klasika, moje holka hraje na housle. My jsme na ní koukali oba dva. No, ale já jsem potom... Já jsem vyhrál. Jo, takhle, proto on říká, že má hezčí, že jo. No, závidí. A to ty dvojčata se si všim, i ženy tohle mají pak jako, že... Máme jiný vkus, úplně jiný. Mám se líbí ty hezký, no. Mám se líbí hezký. A vy jste teda dělali na společném projektu a tam jste se seznámili a jste s ní nějak delší dobu? Já jsem teď 4 roky s ní. 4 roky, tak to už je hezký, kdyby to nedopadlo, no. Já myslím, že to je poslední, já mám fakt rád. Taková, ona je taková, že mě dělá takového klidnějšího a... Klidnějšího, jo. Ty ženský jsou třeba, no, ty, jako ty vyvažují ty chlapy, aby byly takový, jakoby stály dobře na té zemi, no. Jako. A pardon, a ona je jaký národnosti? Ona je francouzská. Skan. A dokonce... Ona je Skan? Skan, no. Aha. A vy jste zvyklí vlastně za ty roky cestovat pořád, co? Furt, no. Jako mi se to teď začalo strašně líbit, já strašně mám rád, takhle v každém divadle člověk pozná strašně moc těch lidí. Ne, divadle jo, ale to cestování, ty letadla a to. No třeba do Nového Zélandu jsme letěli 33 hodin a to bylo fakt hrozný ke konci. 33 hodin, no. Protože my jsme museli do jednoho města pak ještě letět do dalšího a to potom už je člověk tak strašně jakoby nervózní, už nemůže ani sedět a my rádi se hejbem, takže to bylo těžké. No to je strašný a hlavně je to pořád to samý a... Vlastně člověk ví, že to není, jak to... To jídlo je hrozný. To jídlo se zhoršuje, no. To a teďko na vnitrostátních linkách, tady už vás jenom pohladějí po hlavě. Jakože je fajn, že sedíte, no. Ale na Nové Zélandce jste tam dělali? Tam jsme právě taky dělali projekt, taky známý film Piano se to jmenuje. A právě to zákulisí je ta pláž a ty hory, takže jsme tam jeli na, asi taky jsme se zbláznili, jeli jsme tam se na 10 dní, takovou dálku a bracha právě, jsme právě připravili dělový balet a potřebovali jsme natočit film tam, takže bracha natáčel. A my jsme tam vlastně byli, když tady bylo léto, tak tam je zima, ano. Takže jsme tam jeli a všichni na nás koukali, jako co děláme na pláži, tam kurtná zima. A, ale zajímavá pláž, ten písek je úplně černý. Protože to je sopečený písek a bylo to tam moc krásný. A taky jsme studovali právě tu kulturu, maorskou kulturu, protože vlastně v tom projektu jsem měl taky ty Maory. Jo. Aha. A padli jste tam na nějaký Čechy taky? Tam vlastně je česká vesnice. Jo. A jak se jmenovala? Puhoj. No, takže to je, tam je taková slavná řeka a ta prostě smrděla jako pů, jako hovno. Jako hovno? No, a oni furt říkali ahoj, ty Češi, a tak oni to začali, to město říkat jako půhoj. Půhoj? Půhoj. Což znamená jako ahoj hovno. No. Tak nějak, no. A ještě chudáci oni nějak slíbili, že tam prostě tenkrát se vlastně prodala ta půda a že tam bude krásná půda a oni tam... Ty Češi přijeli a tam všude takhle jako kopečky, takže to bylo strašně těžké to obdělávat. Takže vlastně ty Maoři jim tam potom pomáhali a
to byly to strašně těžké podmínky, no. Ale byli jsme se tam podívat v kostele a nějaký malý muzeum tam bylo a to je zajímavé. No a ještě mě řekněte, jak je to s životosprávou takového baleťáka, který, že jo, to je strašná fyzická zátěž? No my furt vlastně, no, my jíme normálně a teď, jak jsme přestali, tak najednou začínáme tak jako se to kulatit. A teď máme ještě jeden projekt, teď v září vlastně tedy začneme ten zájezd, tak jako si na to musíme dát pozor a jako makat, no, by v té kondici. Anebo že byste tančili hodně v oblečení. No asi jo, no. Ale to je nepříjemný pro ten tanec, ne? To je fajn, to se skryje nějak. Jo, no ne, ale tohleto, a to jste neměli dřív problémy hlídat si váhu a takový? Ani ne, my jsme tolik měli tolik té práce fyzický, že se to se vždycky tak jako ztratí, jo. No, hned, rychle. No ne, ale jestli je pak něco jako, že s tím stoupajícím věkem je to pořád trošku větší nápor na ten organismus, ne? Přesně tak, no. Hlavně to bolí všechno, no. Jako bolí. Já mám operovaný v obě kolena dvakrát, já nevím, výhron jsem si udělal milionkrát, stresovou frakturu tady na holení kosti, záda v čudu, takže potom... Šišmará, můžu vám poděkovat, že jste přišel? No. A pořád to mám rád, no. Takže, ne, to je krásně. Jako... A co máte vy, prosím vás, aby jsme tady nebyli tak jenom na sucho? Já jsem toho měl míň. Jo? Já jsem měl a čím taky... to je, že brácha toho měl tolik? Měl to tak jako víc všechno moc bral. Jo? Asi, no. Byl takový jako vervnější? Nevím, no. Tak jako každý jsme jiný, jako že jsme dovečaté, ale máme ty těla podobné, ale každý vlastně máme jiný tělo úplně. No tak vypadá to, že on má nějak slabší teda. Asi, no. On má taky operovaný koleno. Jo, a on to možná neví, ne, už, no. Zapomněl. Ne, ale koleno to znamená jako, že v rámci toho tance se to tak opočí. Bohužel ty minisky občas to praskne a pak se to musí jenom jakoby vyčistit a je to potom fajn. To popisujete jako autoservis takový, minisky vyházet. Menisky vyházet, vyčistit, dát tam nový a... Jako ty brzdy, no. Ale tak jsem vám přines dárek. Prosím vás. Protože my, když jsme tady byli vlastně, tak jste nám dal dárek. Ano. Takovou tu loutku. Tu loutku, ano. A od té doby já to mám vlastně v autě, jsem to vozil pro štěstí v autě. Mám to, od té doby jsem no to kolik jste... asi 8 let nebo 10 no, let? Tak, no tak, no. No celá vaše kariéra je v podstatě... Od té doby to mám pro štěstí v autě. Ze začátku jako za oknem a pak v kufru. Jste jako ne. Citlivej, hele. Jste jako empatik rozený. To měl, a pak jsem to dal do kufru. A proč jste to dal do kufru? Lidi se furt ptali, co to je. No Honzík jsem měl říct, no. Takže, a vy jste jako, co jste na to odpověděl? Dal jsem to do kufru. Já jsem to zmačil, ale to jsou tady dva lísky na naše potom vystoupení v září, takže... Ježiš, to jste hodnej teda. Tak děkuju moc krát. Jiřího tomu Beníčkovi. Děkuji, učitivě.